Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude jak se na dnešek teda budu malovat. Já jsem teda u babičky a před chvilkou, teď jsem nemocná a před chvilkou mě mamka teda stříhala, abych nevypadala úplně jako kreten, tak jsem si dala tuhle červenou pusu od... Já vám to pak řeknu, protože já se pak asi za hodinu vzpomenu. Ale prostě to nebudeme dál zdržovat a jdeme na to. Jo a pak se nelekněte, protože já vypadám fakt jak úplnej magor, ale tak nevadí. Jedu pro telefon a pustíme si nějakou hudbu, aby to bylo trošičku jako zajímavější. Tak jsem zjistila, že mám skoro úplně vybitý telefon, takže jako nic. Tak, ale já to nebudu dál zdržovat a jdem na ten můj ksicht. Takže, já mám všechno tady, protože jsem si to rychle teď šla zbalit u nás doma, protože jsme teď jeli. A já si to teda všechno vytáhnu. A ještě tady. A jdem na to. Já mám teda tady tenhle make-up od Gabriela Salvet a nelekněte se, já mám skoro všechno od Gabriela Salvet. Takže, já se vždycky to dám si to teda na prst. A ono to teče. Tady jste mi od Gabriela Salvet mi přijde děsně tekutej, ale je strašně hezký. Přijde mi, že vám i tu pokožku to jako docela vyživí, no. Takže jako já bych doporučila. Sám také všude a úplně to i rozetřu. A teď, já teda, aby se mi to pořádně vpilo, tak to teda dělám prstama. Třeba to nikdo nedělá, ale spíš vždycky vidím jako holky, které to dělají prstama. A já jsem to dřív teda dělala furt jenom štětcem, ale teď jsem se to naučila jakoby dělat i rukou. Tak, to by bylo celý ten make-up. Pak si teda dávám tady to od Gabriela Salvet, je to tady pod kruhy od očí a tak. Takže já si to... Já fakt koukám jenom do té kamery, takže... Ono to teda jakoby moc nejde vidět, ale... Dám si to teda i hodně na ty tmavý místa. A to si teda vemu... Zase mi to vypadlo. A taky si to jakoby rozetřu. Já jsem ho teď konečně použila, já ho totiž skoro vůbec nepoužívám. Ale to je kvůli tomu, protože ho mám novej, takže jsem prostě nechtěla a už je špinavej. Já to úplně nenávidím. Tak. Pak si teda vemu pudr od Gabriel Salvet, který jsem si včera koupila, takže úplně nový, já vám to ukážu. On má teda tady takovouhle tu houbičku, kterou jako já nebudu používat. A taky to odděláte, on je fakt úplně nový, tady máte ještě tu... Tak a na to si teda vemu štětec. On je úplně nový a já se úplně bojím ho použít. Ale už jsem ho jenom měla a je strašně dobrý. Takže jako Gabriela Salvet je strašně dobrá. Podle mě. Teda. Já mám teda docela průser, protože jsem si nevzala... Hádejte, co jsem si nevzala. Že jo? Ona skáče na trampolíně. Nevzala jsem si tvářenku. A to mě strašně štve. Pak se dám tady ten štětec, ten je teda z AliExpressu. Ne, už to zmizlo. A tady ten od Essence. Takže já si vždycky... Já skrupé vybitý. Jo, vybitý ten. Ježiš, já neumím mluvit dneska. Takže takhle mám teda ten stín od Essence a vypadá teda takhle, mně se strašně líbí, takže takhle se ho vždycky dávám. A pak už jdem na řasy. Já jsem poprvé chci vyzkoušet teda kleště.
Já s těma kleštěma prostě neumím. Třeba mi napište do komentářů, jak se to dělá, nebo já vím, jak se to dělá. Ale já si tam nedám dát ty řasy, protože mám úplně krátký ty řasy a tak, no. Už jsem si teda musela vzít tady zrcátko. Tak a já si jdu zkusit dát kleště. Doufám, že si nevypíchnu oko. Tak jsem se to teda nějak pokusila udělat, tohle pokusila. Pak mám teda tady řasenku od Gabriela Salvet zase a já ji úplně miluju. Ona, teda ta řasenka, má takovejhle štětec, který mě strašně zaujal, když jsem to kupovala. Takhle teda mám ty řasy a mám je skoro všude. A teď jdeme už na pusu a to bude už konec. Já si teda vemu EOS, je to teda vanila a já se ho teda vždycky jakoby tu pusu s tím, dá se říct, jakoby vyživím. Takže tak. Takže to. A pak si teda vemu od od čeho si beru teď? Ježišimarja, asi vzpomenu. Od Gabriely Salvet, už jsem si vzpomněla. Mám tady tu rtěnku, je to teda od Gabriely Salvet a jsem za ní strašně ráda. A tu teda ona je takhle rudá, takže tu budu strašně používat a teda tak asi Takže takhle teda vypadám. Teď tady je ten můj bordel. A já teda vypadám takhle, takže na dnešek jsem se teda nemalovala takhle, i když je 6 hodin, ale nevadí a já úplně se musím koukat na ty vlasy, mám to zasponkovaný a možná zbych. A mně se to strašně líbí dneska a dneska jsem si nedělala obočí, ale já se teda obočí teda moc nedělám a tak. Já doufám, že jste se teda mě ze začátku vůbec nelekli a to říkám, že jste se mě doufám jako ani nelekli, jako krásnou talentovanou dívku. Ne, vůbec nejsem talentovaná, vypadám strašně a jako tak. A to by bylo pro dnešní video všechno a doufám, že se vám video líbilo a čau čau. Ahoj. Čauko.